Jeho revírem je celnice. Jeho tempo je vražedné. Jeho protivníci jsou vlahové, pašeráci a vocasové s prošlýma dokladama. House z kanálu Housebox nepracuje ve dne v noci. Jeho úkolem je vaše pobavení. Domové, sladký domové, vítejte zpátky na Karikatce. Já tu sérii miluju, stejně tak vy. Takže, jako tady není o čem. Minule už jsme si tady pořídili naší katičku. Já bych pořád chtěl jako lepší. A máme 588 dolarů. To není moc. Takže dneska budeme makat. Instrukci, ježišmarja, tady zas máme milion. Ach jo. Já dokonce tady frajer veze živý kozy, jo? To je nezvyk. Takže naval doklady. No a teď to začne. Musíme používat váhu. Jo, tomu sedí. Poznávačka sedí. Ale co pak to tady vidím? To zase prošly ty doklady. Jo, jako vezeš jednu kozu, jo? Kamo, já nevím jak ty, ale já vidím tři kozy. Takže smůla. Přijď tě, jeď opatrně. Ať se tě nevysypou kozy. Měli jsme to správně. Něco jsme tam, proč jsem stál tak málo? Já musím to fakt ultra kontrolovat. Já teď každýho projedu úplně nejvíc detailně, jak můžu. Počkej, ježišmada, ne, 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 kámo. Počkej, schovej se tady, nevolíš děj, utočí na nás. Ale hele, já uslyším automatický pušky. Jo, minule jsme vytunili naše tady frajery. Jo, tak se mi to líbí. Tady úplně armáda. Tenhle ten týpek zdrhá. Ty vole, já jdu do boje. Zase jenom s pistolkou. Jo, už bych se měl taky upgradeovat. Tak. Já vám dám, mě napadá základnu. Vole, kvůli vás tady hošaní je. Ty vole hoši, tak na co máte ty pušky, když já tady to všechno musím vystřílet sám. Ty vole, no sejmu samokrásně. 8 kill, nice, 18 jsme jich zabili. Já nevím, jestli bych se měl na kontrolu, kdybych tohle viděl, jo. Pořád chcete tady přes ten přechod, jo hoši. No dobře, tak pojďte. A tak koule za železo, teda to musím říct. Já ať se snažím, jak se snažím. Vypadá to, že máš všechno perfektní. No jasně. Takhle se to dělá. No kámo, na tebe ale možná trošku fouká, když jedeš, ne? Ani náhodou, podívej se, klik to máš blbě. Ale moment, co to tu vidím za značku? No to je alkohol. No to má narvaný celý kolo. No doufám, že ti to za to stálo, kamaráde. První den za náma, dneska je to teprve začátek. Vydělali jsme 860 dolarů. Ani jedna chyba. V tomhle dneska musíme pokračovat. Jak se mi to líbí. Hele, týpek s kozama je zpátky. Už tam má napsaný tři kozy. No ale moment, ty budeš pašeraček. Huh? No jo. Co jsi říkal, kámo? Ale nabízí prachy, kolik nabízíš? 560 dolarů. Jako, to není, počkej, ty vole, tak nechte mě se rozmyslet. Ha, tak si trhni, tak teď ti to ty vole proskoumám tak, že ti to bude bolet. Mě do žádný kozy to nezašil, že ne? No ale do sedaček jo. Takže do chládku, kamaráde. Tvé hoši, už se mi to tu plní, ne, že zase někdo z vás bude zdrhat. A vás budu muset odvíct za chvilku. No, sklad máme plný chlastu. No, to vypadá, že máš doklady v pohodě. Yes! Perfektně, a ještě jsme byli povýšený, můžu si koupit sniperku. Aha, nice, tvá kamaráde, tak to mám radost. Já zapomínám furt na tu technickou. Píchlý kolo, rozbitý světlo, všechno to tady musíme zapisovat. Musíme v kufru slepici. Vypadá, že jsi dobrý. Co? Ty vole! Ach jo, to není fér tohle. Já se tak snažím. Tak kámo, na tebe si posvítím teda. Jo a jo, já jsem nikdy nekontroloval, jestli mají zrcátku nebo ne. To by chybí, kámo. Tak to je ono, jim se to prostě nasčítá a pak je nemám pustit, že už mají víc jak 4. No to je ono. Přesně tady jako máš mít nárazník, nemáš mít nárazník. To mám vědět. Ale stejně tady máš chyb milion. Psa, vypadni. Pravdě. No, tenhle ten den nám nešel úplně dobře, co? Kolik platím za ty lidi všechno? Tak jo. Ale máme tady nějakou misičku. Jo, nás by to by ukryli kontraband. Odměna 800. Berem. Potřebuji prachy. Berem lopatu. No a jedem. Bo, co se děje? Au. Hej, já jsem sotva přijel. Zas po mě někdo střílí. Dejme nějaký. Tak to si dělám srandu. A ještě kulomety na mě. Nás by to... Vy jste máte úctu k mrtvým. Teď už budete mezi nima. To vás naučí úctě. Tak a teď tady máme někde hledat. Zakopaný kontraband. Ježišmarja, to já nemám rád hororovky. Nebude se tady dít nic jinýho, že ne? Doufám, že mám kopat tady a že nevykopu nic jinýho. Jo, tohle vypadá jako hodně kontrabantu. A tohle ale vypadá jako, že po mě někdo střílí. Kaž, co jsme, oh, tak tomu říkám pořádná úroda. Tak už chápu, proč to tak brání. No, všechny tři tuly jsme našli, 800 ty našich. Paráda. Takže další den. Pozor, přišel novit, ne covid, ale novit.
Ježišmarja, co? Jak tady máme dalších milion pašeráků? A pouze očkovaný můžu pouštět? Jo, a ještě to musí být 2 týdny od očkování. A je. Tak na covid už jsme skoro zapomněli. No tak pojďte, hoši. Jo, ale a tohle je ta karta o očkování. Ježišmarja, takže datum by mě jasně to sedí. Ty vole, kolik toho je už? Sice máš rozmácenou polovinu auta, ale jinak snad v pohodě. Doufám. 2 kila? OK, budem prakáči. No počkej, vole, ty jsi očkovaný na choleru. A ještě tam máš špatně jméno. Ještě proč, tak ty jsi blázen, ještě prošlej pás. Nikam. Zanuluj to a odjeď. 120, nice. Ty byla zase přejedené, já už to vidím. Ježiši Maria, musíš chodit se ty auta, blbečku. Další 2 kilča, bude pracháči. Hej, co ty, no vlastně ty doklady. Ty je páš, dobře kámo. Super, cítíte špatně, když tam nevíte ani jednu chybu. Ale fakt vůbec nic tam neměl. 2 kila, ty vlages. Počkej, víte na co je čas? A kde pak tady máme si počítač? Ukáž. Upgrade na 2000, yes. Máme achievement, nádech luxusu. Máme náš poslední. Ten nejlepší barák. Vylepší nám to i životy, jo. Ale hele, už máme normální barák. To znamená, že granáty a vychřice, ty nás nezastaví. Podívejte se na to. Koupelnu teda máme furt venku, jo. To mě trošku mrzí. Ale, hele, už to máme snad i na plyn. Tady elektřina. Ukáž. No tak, tohle je přepich. Podívejte se na to. Podívejte se. To je na... Žijem v Rusku, jo. Takže takhle nějak ty tam vypadají jako luxusní byty a domy. A plakáty. Mám pavučinka. Kafíčko. Nádherný. Uniforma. Já jsem spokojený, jo. Tohle je vrchol luxusu, co nám tohle ta hra nabídne. Připojený na elektřinu i tady. Já jsem spokojený. Pardon. Já jsem si kupoval barák, víte, jsem pracháč, takže mi dával ten doklady. Ale 600, když ho nechám jít. Já to beru. Já to beru, kámo. Sice jsme dostali achievement za to, že jsme špinavý policajt. Tam se berou prachy za to, že jsme to podělali, ale podle mě to nebude tolik. No a vypadni. Já jsem mu ještě propích kolo a tam se vešel zbraně, takže ještě prodáme ty zbraně. 800! Co? Oni mě přišli na ten úplatek, to znamená, kdo mě naprášil? Ty jsi mě naprášil? Vyhadi! Dobře, neberte úplatky, já jsem to pochopil, jo. Ach jo, tak hlavně jsem si koupil barák. Podívejte na ten účet. Ještě mě zasutek vězeň. Ne, mě utekli všichni. To, jak si najmu hlídače? To není fér, ta hra se spikla proti mě. Jo, tohle je... nemám ani peníz na to, abych si ho koupil. Proč jsem ho nekoupil, když jsem mi mohl prodat ty vězně za takový prachy. Aspoň kontrabandně zůstal. Zkrachujem. Dneska se musím slyšet, abych měl vůbec na poplatky. Ach jo, co ty se vole tam zavíráš? A všechno kvůli tobě. Já bych chtěl mít život jak oni. Celý den tady zeblujou. Ještě za to mají prachy. Kamo, podívej se, kolik toho máš špatně. Můžeš myslet vážně. A ještě se ptáš proč? Běž mi z očí. Ha, 200. Kamo, tenhle týpek měl v tomhletom mini autě. Tolik zbraní. To nemyslíš vážně? No, tak s bohem. No a ještě než tě tu zavřu. Tak počkej, okamžitě. Tady zaplatíme toho strážního. Ještě ho vyupgradujeme, tak? No hele, už je tady, takhle si na něj nikdo netroufne. Koukej pořádně hlídat. No, další skvělý den. Všechno jsme měli dobře, ale upgradovali jsme, takže my jsme v mínusu. Máme jeden den na to, aby jsme to srovnali, nebo nás vyhoděj. No tak to je v pytli, ještě nám volej. Já se zabiju. Tak to bude mít příště co dělat. Dejte mi, jestli to pokračování. A já jdu přemýšlet o finanční gramotnosti. Čau.